Ahoj, ahoj, to je další Let's Play z Hru Hellgate. V minulém Let's Play jsme se dostali do stanice Green Park. Když vám otevřu takhle mapu, tak vidíte, že tady jsou stoky, tunely a místo smrti. Jste tři questy, které dostanete tadyhle od Luciuse, jsou zajímavý, jsou na konci oltáře. A mně se stala ta věc, že jsem mu vyhodil nahranou část tady té hry, takže ty úkoly už nemůžu zjít znovu, aby vám to ukázal. A je to zajímavý, projděte si to tak samé. Já se přemístím stanice Oxford nahoru. Vidíte, že se vyměrou. Tak jdeme na to. A to není žádná sranda. Sám to nějak špatně zmanou v první fázi, to není. To ale musím si vymyslet, to nejde takhle. Absolutně špatný.
acabo no sofá. Nem me engano. Nossa, mas que isso? Tá tirando o cu. Jak jsem říkal v minulém díle, nebo doufám, že jsem to říkal už v tom díle, když jsem mi ztratil, tak ta mapa se vlastně rozděluje, teď se momentálně jdeme nahoru, jsme teď se Oxford Circle a hra pokračuje dělově jakoby potom dolů. Stanice Canning Cross, tak jdou přes Little Hell, myslím. Takže to nás čeká. A tady to je taková odnož. Nicméně zajímavá, dá se jako určitě tady na expo dobře, tak se do toho pustím. Snails enough, I'll play. So long, sweetie. Believe me, can't see what's so good about a buy. Nah, you don't want to purchase my sh**, guns. Trust me. They fire sideways, they're built by zombie retards in some f**king... I'll be seriously f**king anticipating your next visit to my bullsh**. Thank you! No, myslím, že úkoly máme zrovna v těch etapách, jak jsem vám říkal, že ty úkoly jsem smazal. To máme v těch tý misi, v té lokaci. Ano, stoky smrti, město smrti, je to tak. Takže jdeme na stoky smrti. Takže se tam vrátíme a uvidíme to nakonec. Paráda. Tak, kde pak jsou? Si tam nevím. A jdeme si to, myslím, jako první to máme do úkolu. Tak co, ty tady už něco je. A vyvolávačí. Vyvolávačí tak už jsou výzvedné, že se je nám co a těžko zabít, ale... Když zabijete vyvolávač, tak máte kolik, tak je ten víc blížší. První kost? Splně, než oblast máme proskoumat. Je to spíš časový než, takže jsme pak museli projít všechno, takže ten flu XP. Já mi sám úplně myslím si nezapomnu ještě. Jo, takže tady do pokračování dál. Typická černá lepka, no, to bude zajímavý, tady jsou elitky, koukám všechny to tady, jo. Snad to robot zvládne. No. Bude to opouští. Expad je dobře, myslím. Tam... Pomalu už trošku levo, ale velmi. Začínali s čistou jedenáctkou, kterou jsme udělali minulé. A máme prostě hotové.
Takže já bych to portnul. A odezdal, že nám přidá úkol do toho města smrti, vždycky jsou dva. To bychom tam ještě dvakrát zbytečně. Kde pak to je? Tady. Terminál. Demons just right. I understand. Já jsem tam měl vybrat něco, no, to je jedno. Toho ten nehýl nejenom mě, ale i robota, jo, takže... Je to. Hele, potřeba něco na proražení štítu. Přetížení štítu to není tak dobrý. To je všechno takový. Nemusím to dělat. Tak, co mám v inventáři? Když se nás vedli štíty, ale vykřiž bychom ho zbroj a obnovu magický moc. Asi to rozeberu. Součástky jsou to. Já mi to nebo mi nedali žádný nový questy. Je to něco svítilo, ne? Kde to? Tadyhle už. Tady je ono. A jdem do města, to je přesně jak jsem říkal, že bych si našli dvakrát, když jsme tam šli rovnou. Máme dva questy. Tak tam jdem. Jsem úplně pozapomněl, že nás to právě vrací do jejich indikací. Což je velice fajn. Když ten předchozí let's play jsem nenahrál správně. No, tady to bude zajímavý. Schováme se. No to samozřejmě funguje. A to bylo to, je to bylo rychle. Já to je druhá ročník. Nemůžete používat i hned, takže... Já se takhle schovat. Což je velice fajn, protože nám krásně najedou akorát. Kouda moje. A aktivujeme si všechny roboty aspoň. Tou manou se na tom špatně, to je fakt pomalý. Zkusím nějaký body asi přidat už do těch, jak mám 30, no. A do každýho 5. Tak, naše postava je opět silnější, trošku víc man, i regen by měl být rychlejší. Tak, uvidíme. Jo, jsme připraveni. Ale to úsilí se vám stíhne ten hlavní boss tady na začátku. No, to je... A
Закрылся. Так, я буду сам отсюда делал. Ahoj. Chtěl bych to uvěřit s Brianem, tohle je fakt slavný. To zbraň tam mi dalo ty kluzní granáty, jako navíc nádherný granáty, je fajn, čo oni mají docela dobrý damage. Ale bohužel si to měl smůlu. Tady ten mamr tu začíná si ukaže života, které vyčerují. My jsme byli venku, tak nás byli ostatní, no, no, my tady zase nemáme kam utíkat. Pořádně. Tak to bylo rychlý. To se myslím. Hra mi naznačuje, že mám něco špatně. Ne? Tam se ještě heal. Takové mání. S tou malou je to fakt bída. Tak. Hodně uvíjíme. On přijde. A je tady. Ani já tu jedu v prtele. No, tak tohle to snad uděláme. Pak hned se vrhnu na to. No to vylepšování věcí, které jsou na mě. Součástí mám na to dost. Ukážu, že to jde vylepšovat ty věci, ty co nosíte na sobě. Já jsem na to ještě ani nešáhl, jsem myslel, že to bude být. A evidentně jsem se zmínil. Jsme to uhrávali na velký veřejném prostranství, to je přece jen pohodně jednodušší. Je tady mý, na to jsme si mluvili. A je tady, ano. Kdo mě utočí, kde? On přijde zničený zase. Thank you.
Stop that bomb. Ты уж пузион с лавочкой, гостя. Все, пазом рейзи готовить, то все. А ты сам дал, ты будешь смело звать, но не было вас, ты не создал ни там, а не мог сомнить ни капа. Тут вторых мам лица сын увелся. Мог смеяться. Не. Telefon tady byl pěkný, který pár dní bude konec. A nestane se nám to, že když mi zde se přestává, že prostě tam nejsou. Máme ještě nějaké. Dva ještě tady musíme jeden. A tam je další. Ne, je to on. Takže ho máme splněné, všechno v pořádku. Zase vrátím na stanici Oxford. Nám dají zase nějaký lepší myslí. Ne, mám dají věci na sebe. To ten nám dá ještě vylepšení, no. Asi ten ohoj. Navíc prvá drona, nevím jestli dron, když to má na sobě, tak to pomůže i mě, myslím, že ne. To se to nepočítá, to je to musím na sebe já. No, tak to asi rozebrám na součástky, protože to úprava věcí přesně jenom dostávám hodně součástky. Tak jo, tak jdem. Tak, to je problém. Demodifikátor nechci, megakompet nechci, nanokolární. Bohužel tady si nemůžete přímo na postavu, no. No, to je docela solidní. To takhle se skládám, uvidím, co se čím vyvedu. Samozřejmě stoupnou na ruky. Co možná budu muset tam přidávat. Body. Tak.
Paměťku určitě zvedneme. Můžeme ještě jednou. No, abych nechal už takhle. Ten štít musím teda hrudní pády taky docela dobrý, ale já už teda mám část. No. No, vidíte. Takže bohužel, jak no, my jsme skončili. Z toho jde hezky svítnout. V pořádku. Si schováme do trhu. Já brzy rozeberu ty základní, protože mé zbraně je na 11. úrovni. A tady jsou jenom 12, takže zachopem mi to úplně k ničemu. Tam si jenom silnější. Ale musím si ty kresky, co tady ještě naskákaly. Všichni nebejde, ne, snad. Tunel smrtí. Ten quest tady ani. Já že v tunelu smrtí už jenom jeden, no, tak tam jdem, uvidíme. Ohled elektrý, zajímavý. A tady tady snad ještě nedělám, protože mluví dokonce i skůry. Ještě hra nabídla nějaké novinky. Vyská vindy. No. A máme skoro půl levelu, no. Levelu vůbec špatný, já jsem natěšil od drona, bohužel. No. Zase talenta má docela vysílání negativních vln, nebo čeho to je. Stůra, takže vám dává na docela i solidní dálku. No. Bacha. Zemby jsou trošku větší, takže tady to pravidlo je koujete to na jednu ráno, jak máte špatnou zbraň. Úplně není správný. Máme nějaký bonus místnost, to si nebude ani bonus.
Tak, tu jest pomimo gratis, ale tam jeszcze jeden, bo tu gratis. Mamy niestety. Przynajmniej on wypyśla. You wave and wait if you pay a keep hailing Harley to hold it up to die, huh? A pomohli se s tím leskem zase rozloučit, to jsme udělali další stanici, což je fajn. Tam tohoto odmaž je taková bonusovka na experience spíš. Takže já se přesouvám do stanice Haincross s tím, že pojedu čokoládový park v příštím gameplay, tak se těšte zatím. Ahoj.